Ahoj, zdraví vás Ghouls Vengeful Brothers u dalšího Pinkslice videa proti Freezimu a tentokrát je to Double or Nothing, který jsem musel dát, protože jak jistě víte, minulý zápas jsem prohrál a musel jsem přihodit do banku další hráče. Přihodil jsem do banku Krause 87 hodnocení, Schneidera 88 hodnocení a Schweinsteigera nějakých okolo 550 tisíc, takže teď bojuju vlastně, když tento zápas prohraju, tak přijdu o skoro milion, no při něco přes milion coinů. Když ho vyhraju, tak si ty hráče nechám a nezískám nic. Tudíž já tento zápas musím vyhrát, abych o ty hráče nepřišel, takže teď hraju opravdu o všechno. Pojď, pojď, věřím ti, věřím ti, věřím ti, Farfane. Tak tady Schweinsteiger, Farfan. Co to bylo za střelu? Penalta, penalta, penalta! Tak toto si Freezy nezaslouží, protože toto absolutně v žádném případě nebyl faul. Je rozhodčí, tak teď si to ještě nedám, tak to bude první. On to chytne. Hej, tak toto... To... Je na hru, tak tady Farfan opět. Proč to nespracoval ten míč? Opět, on má prostě nákop, nákop, jenom nakopne si a jde to prostě přes moju obranu. Leva, leva, Lewandowski, taková hlavička. A opět nic, jo. Minulý zápas mě mrzelo, že nedal takovéto hlavičky na začátku zápase, protože jsem ho prohrál a teď opět z takových šancí a nedává to. Už dvě tutovky jsem skoro měl, penalta a teď tato hlavička. Proč to Lewandowski jenom šmírne po hlavě a nejde do toho, protože FIFA 14. Nedokáže... Ne, nebudu to teď řešit, nebudu teď řešit chyby FIFA, prostě musím hrát a spokojit se nějak s tím, že hraju 14, která je bohužel zabugovaná. Kroos, pojď! Bránit. Já mám hovadiny na středu hřiště prostě, já dělám hovadiny na středu hřiště a naštěstí on to podskočí, jo, toto bylo jediné štěstí. Draxler. Proč to nevzal Kroos, musel tam doběhnout Farfan, opět, FIFA. OMG. Tyjo, Leno drží jak, to ani není možné, co on chytá, on chytl už tolik tutovek. Proč mě to zase nespin, to je zase ovladač se buguje. Oh my... Ah, proč se mě začal zase teď srat ten ovladač? Už jsem myslel, že jsem to spravil, mě to čtyřikrát rozšroubované už. Zas nákop, že? Jenom nákop, nákop, nákop a hovno z toho vždycky. Tak, jestli ten ovladač bude fungovat, tak to bude zázrak. On funguje! Protože takovou ranu jsem s ním v životě nedal jak teď. Proč to nahrál dopředu? Však ten tu páčku měl úplně nahoru naštelovanou. Ne, on si řekl, já to nahraju dopředu. Za obranu, když tam vůbec... Co tady dělá Dante? Ale ok, je tu Dante, je tu Dante. Ne... Proč? Proč toto mě to dělá? Proč to... Ne. Ne, ne, toto je opravdu už moc mě přijde. Tak, musíme si něco udělat. Agüero jde do hry. Místo Farfana. Ty vole, já jsem si rozřezal palec. Asi jak jsem šel s tím ovladačem, nechápu jak jo. Aha, tady je ostrá hrana, ok. No tak, tak mě teď jde dokonce z palců krev. Jo, klíčkuj si tady! Já už nemám slov k tomu, já si nedokážu ani přihrát v této debilní hře! Vyjebaná hra toto! Opravdu!
to... Ne, ne. Ne. Ne, já nebudu, ne, ne, to nemá nic cenu mluvit. Jo, to je tak kokotská hra toto, že to ani svět neviděl. Tam stál Lewandowski, ale ne, FIFA prostě, a když to mačkám to tlačítko, tak mě to nepřepne na to Lewandowsko, který vůbec nestál v offsideu. Vidíte to? Hej. To je debilní hra, co to. Did you see that? Triangle. Two plus six plus one is nine. 1 plus 1 plus 1 is 3, 9 divided by 3 is 3. Illuminati is triangle. Triangle has 3 sides. 3Z is Illuminati.